chcete ukázat rys, tak jo, tak tady máte rys. Jsme Skibidi, jsme Sigmy, jsme Alfy. Ukážu ti, co je to být. Jo, takže jaký anime máš ráda? My Hero Academia, Bleach a Demon Slayer. Jdeme na další otázku třeba. Tak já jsem začala od hora, nevím proč. Jaké nejoblíbenější zvířátko máš ráda? Jo. Asi to bude kočka a pes. Je mi to úplně jedno, jestli jsou steklí ty psy. Jak se jmenuje kočička, jo? Já začínám prostě takový jednoduchý, jo? Takže neřešte, takže tam to dole pak vynechám. Jak se jmenuje kočička? Moje kočička se jmenuje Samy. Tvrdé, děkuji. A dvěma. Takže, co si dostala na Vánoce? Hodně věcí. Hodně věcí. Máte to tady i ve příspěvcích, tady vám to ukážu. Jep, tady máme zatím tohle. Tak tady máme další. Neřeším. Tak jdeme na další. Kolko máš sourozenců? Beru to jako 0, takže neřeším. Takže začínáme, jo, já jsem tady zapomněla toto. Tu máš, jo, to je hodně. Tak jo. Jak se máš česky? Já jsem prostě mám dobře i špatně, já nevím proč. Tak jo, co děláš? Natáčím video a poslouchám Molvy písničku. How is done? Počkej, otázka, ježišmarja. Kolik tě let, to neřeknu, bohužel to je moje soukromé, omlouvám se. Tvoje favorite youtubers, ty... Molvy, Juj, Zuzi, Ash, Xia a ještě Duck Kelly. A ještě někdo, nevím. Nebo Duck Daisy, to je jedno. Prostě já to beru jako Duck Kelly. Wait. Tak další. Fav manga, já mám jenom jednu mangu a to je Bleach, takže dobrý. Mám 15 dílů. Můžu ti dát do videa? Jasně, že můžeš. Můžeš kdykoliv chceš, i bez mé odpovědi. Já budu hlavně ráda. Jinak mám odběr, já ti to pak ukážu. Takže, jak a když jsi přišla na youtuberství? Nevím. Máš BFF, jo? Nejsme, bromeň. Kolik tě neřeknu, i to je moje soukromí, už jsem to řekla. Máš mě ráda? I don't know. Od kolika jsi přišla na Gacha Live? Od 9, můžete, ne. Máš ráda Molvy? No jasně, že jo, ne. No, jako jednou dám na hodinu. Ohodnoť kanály, dobře. Tak jdeme na to, tak jako, to máš jenom 2. But wait. Je Muna. Chudák Muna. Tak jako Rider dobrý, tak já třeba ohodnotím Molvy. No dobrý. Třeba Johanka. To má jenom o Stranger Things teďka a o mě. Tady. Já bych to měla mít nahlas. Je to taky dobrý. Ne. Počkejte. Don. Tak tady třeba dobrý. Tak ten dubbing je fakt dobrý. Jo, to jsem na to. Kariska tady má videa. Tady má se mnou zase další. Traf Beam.